Čus, jsem Šufrejka a dneska do Šufrejku zase z dalšího unboxingu a dneska lidi se podíváme společně na klávesnici XPG Summoner. Tato klávesnice mi přišla úplně totálně nedávno, takže já jsem strašně na ní zvědavej a vlastně tu klávesnici budu teďko zase nějaký ten týden používat a potom si za ten týden v podstatě řekneme, co a jak jako je na ní dobrý nebo špatný, chápem se. Až na to, že vy to teda uvidíte v jednom videjku, takže já to budu teďko nějaký ten týden testovat a uvidíte na konci moji reakci na tuto klávesnici. Jedná se o mechanickou klávesnici s RGB podsvícením. U klávesnice je zároveň i magnetická područka, která je pro pohodlnost vašich rukou úplně to nejlepší. Musím říct, že mluvím z vlastní zkušenosti. Zároveň u klávesnice se nachází 9 vyměnitelných kláves, který si můžete random vyměňovat. A v pravém horním rohu se nachází multimediální centrum, kde si můžete upravovat jak hlasitost, anebo dokonce i hudbu vypnout. A zezadu na klávesnici se i nachází USB pass-through, což je v podstatě to, že tam můžete připojit jakýkoliv USBčko, nebo klidně nějaký úložiště a normálně se vám to připojí do počítače. No, v podstatě teďko jsme si řekli, co tady máme jako na té klávesnici, nějaký ty jako prostě úvody. No a pojďme se ale spíš kouknout, jak ta klávesnice vypadá, protože já se na ní strašně těším a hlavně se těším na to, že to bude nějakou dobu testovat, takže jdem se na to mrknout. Tak, ok, jdem to pomaličku otevřít, jsem na to strašně zvědavý, wow, hele, vypadá to fakt pěkně, abych se přiznal. Klávesnice vypadá fakt jako dobře zabalená a pěkně, hezky, vypadá to fakt dobře. Pomalu a jistě můžeme vyndávat nějaký ty kraviny, co tam teda reálně máme, co bychom jako mohli dát třeba tak jako prostě stranou. Na začátek tady v konci máme i tyhle ty vyměňovatelní tlačítka, což je docela fajn, že to máte takhle zatavený, že se těm tlačítkům vlastně vůbec nic nestane. A dokonce tam máte i vyměňovač právě na ty tlačítka, právě takový kolečko, vidíte to? Takový kolečko, kterým vlastně můžete vytáhnout právě to tlačítko a nemůžete to nějak poškodit, což je docela fajn. Tohle tu věc třeba nikdy jsem v životě neměl, takže to můžu potom klidně vyzkoušet. Tak a pomalu jistě vytaháváme klávesnici. Počkej, tady toho nějak víc. Jo, tady ta magnetická područka, oh nice. Samozřejmě ještě nějaký ty, jo, samolepky, to se taky hodí. No a samozřejmě naše krásná klávesnice. Hej, vypadá pěkně, musím říct, že i taková jako odolná, musím říct, že jako to nevypadá na to, že by se to mělo hned jako nějak rozflákat, vypadá fakt dobře. Ke klávesnici teda máme tady krásně tu magnetickou područku, kterou hned můžu, tak to se mi líbí na jednu stranu, musím říct, hned krásně ta magnetická područka k tomu krásně úplně přijede, pěkně. No ale ještě tady máme takhle krásně tu magnetickou područku, která jako musím říct, že vypadá jako zajímavě. Zkoušíme. Já vím, že vždycky to funguje, takže doma to dáte k tomu a krásně se to tam přicvakne. Musím říct, že to je fakt pěkný, to vždycky miluju na klávesnicích, když mají tu područku, jak se to prostě magneticky úplně přitáhne k tomu. Osobně musím říct, že klávesnice fakt vypadá pěkně. Musím říct, že se mi hodně líbí. Zároveň musím říct, že se mi hodně líbí ten Media Center, který je vlastně tady takhle vpravě nahoře. A i to, že takhle můžete jako klikat nějaký to vypínání zvuku a podobně, je to takový hrozně rychlý a přijde mi to docela fajn. No nic, já klávesnici teďko půjdu zapojit a vidím to na to, že se teda uvidíme za nějakou tu dobu a nějak to půjdu otestovat a ukážem si ještě všechny nějaký možný funkce u té klávesnice a jak to všechno funguje. O týden později. Tak jo lidi, jsem tady po nějakém tom týdnu po testování právě této krásné klávesnice XPG Summoner a musím říct, že docela jsem jako celkem dost spokojený s touto klávesnicí. Já jsem dlouhodobě používal mechanické klávesnice od nejmenované značky, nebudem to tady říkat, a musím říct, že bych asi už neměnil za žádnou nemechanickou klávesnici, protože jsem se na to tak zvyknul. No a když jsem vlastně zjistil po natočení právě toho unboxingu, že tady v přijetý klávesnici se nacházejí modrý switche, což jsou podle nějakých statistik jakoby takový ty normální, jakoby ne nějaký ultra herní, ale prostě kláda klasika, tak jsem byl takový jako mírně znepokojený, říkal jsem si, tyjo, hele, tak snad jako to bude dobrý. A musím říct, když jsem s tím hrál, vypadá to dobře, hraje se na tom dobře a dost mě zaujalo i to, že jak si můžete tady prostě třeba i přepínat nějaký různý ty makra a všechno možný, vypadá to fakt dobře. Už jenom to, že když si chcete třeba nastavit to RGB podsvícení, tak k tomu nepotřebujete žádný program, což mě musím říct docela jako překvapilo, protože většinou, když jsem nějakou klávesnici měl, tak
k tomu byly vždycky jaký ty dodatkový programy, které si musíte stahovat, aby to všechno fungovalo. A tady u té klávesnice ne, tady na to prostě jen stačí jenom jedno tlačítko, a to konkrétně FN-ko. A pak už si jenom přepínáte profily podle toho, jak si to uložíte, nebo třeba barvy, jak teďko můžete vidět, jak se teďko takhle krásně přepínám. A nebo si doma klasicky dáte prostě, co jsem si já nastal teda na F1-ku. Podržíte FN-ko a vy můžete mezi těma profilama, jako jak chcete to RGBčko, jak ho tam chcete mít, tak stačí jen takhle mezi tím klikat na šipkách a je to prostě strašně jednoduchý. Já nevím, jako já musím říct, že pro mě je to úplně jako paráda. Já jsem jako nečekal nic takového, třeba takovýhle, jako že ten ta barva tam zůstane. Je tady hodně profilů, myslím, že konkrétně snad 8 profilů jako různých těch barev a podobně. Já samozřejmě nejlépe zůstávám a nejvíc zůstávám vždycky u tohohle RGBčka, protože to se mi vždycky nejvíc líbí. Na můj styl klávesnice je taková trošičku asi možná víc hlučnější, protože já jsem tak nějak jako zvyklý mít trošičku tiší mechanickou klávesnici, ale to je kvůli tomu, že tam mám zase jiný ty spínače, takže tam jde o to, jako jaký v tom máte ty spínače zase. Ale musím osobně říct, že klávesnice se mi hodně líbí a až mi odejde klávesnice, kterou mám doposavat, což si myslím, že možná už bude někdy brzo, tak ji asi nejspíš vyměním za tuhletu, protože opravdu se mi fakt líbí. A taky bych zapomněl na jednu věc ohledně toho, co si tady ještě u těch věcí můžete nastavit, tak je herní mod. Na to jsem teda přišel taky až později, ale když dáte FN-ko a dáte tady F6, tak se vám zapne herní mod, který vlastně nám vypne Windows klávesu. A vlastně pokud třeba se vám stává, že při hraní, já nevím, občas místo CTRL kliknete právě na tu Windows klávesu, hra se vám schodí a najednou se vám otevře start, tak jo, to je pro vás. Prostě jakmile to zapnete, tak prostě vám to nebude vyskakovat. Musím říct, že tato funkce se mi fakt líbí a nečekal bych něco takového, ale vůbec nějaká takovéhle funkce, že by mohla být. Je to vlastně takový herní režim, když to tak vezmem. A jinak co se týče toho USBčka, jak jsem vám o něm mluvil právě tady takhle krásně zezadu, tak vlastně stačí, když vezmete jakýkoliv USBčko, momentálně teda jako nemám USBčko, ale tohle to je momentálně teďko PlayStation kontroler, takže když já vlastně do toho tam teďko zapojím, tak já si můžu připojit automaticky ovladač, což je prostě paráda, že jo? Tak stačí, když to tam normálně připojíte zezadu, jen teďko přijít na to, kde je zase to USBčko, ano, tady to máme zezadu krásně, to tam zase je otočený tam obrátce. Tak, připojím to tam. No a už mi to krásně svítí. No já nevím, jestli to tam teďko momentálně vidíte na kameře, ale můžete si možná všimnout, že to tam trošičku modře svítí, což značí to, že to má v pohodě funguje. Jinak Media Center, o kterém jsme tady taky mluvili, tak úplně v pohodě funguje bez žádných problémů. Tady kliknete na tohleto a vypnou se vám zvuky, nebo je automaticky zase znova zapnete, anebo tímhletím kolečkem si můžete zvyšovat nebo snižovat hlasitost. Prostě parádička, tak jak by to mělo být. Jinak co o klávesnici říct víc? Je to prostě herní klávesnice. A pak už to musíte jenom otestovat vy sami. Takže pokud vás ta klávesnice zaujala, určitě dole v popisku videa budete mít odkaz na tu klávesnici, kde si třeba můžete koupit nebo něco tak. A já se na vás těším, když tak u nějakého dalšího unboxingu zase někdy příště. A zatím se mějte. Čus.